manuálu. A když to člověk dělá, tak žádné letadlo není nebezpečný. A 21, i když v průběhu služby její zahynulo několik pilotů, tak si myslím, že to byla pořád bezpečná stíhací mašinka. Ale žádný stroj nevystačí jen s pilotem. Za každým startem se skrývá práce mnoha dalších lidí. MiG-21 nebyl výjimkou. O tom by mohli vyprávět tisíce pracovníků pozemního personálu leteckých základen, leteckých opraven ve Kbelích a Malešicích, zaměstnanců Aera Vodochody a mnoha dalších podniků. Bez jejich pečlivosti by MiG-21 létat nemohl. A každý pilot ví, že také díky těmto skromným lidem znovu šťastně přistál. Tak toto je jediná památka, která zůstala v leteckých opravnách ve Kbelích, co se týká historie oprav MiG-21. Vlastně 30leté historie, kde vlastně letecké opravny Kbely svého času zaměstnávali 1200 lidí, jak místních, tak z širokého okolí. Koncem roku 67 první 21, ta byla opravovaná, nebo místo pro ní bylo vyhražené na vedlejší hale v koutu, kde byla oplocená a v rámci utajení byly natažené plachty, byly k tomu přizvání jen, nechci říct prověřený osoby, ale jen určitý osoby. Byl tam povolený vstup teda jen pro někoho a byl tento letoun samozřejmě představoval generačně o stupeň výš než to, co tady probíhalo. 21 vlastně provázela tady celý ten můj život, co jsem byl v opravnách od doby učení až do ukončení generální opravy někdy v roce 94, kdy jsme opravili poslední MF-ku jsme opravili. Tak člověk je s ním zžitej a to nejsem jenom já, to je řada mých kolegů, kteří jsou tady celý život a ta 21 nás poznamenala. Ten letoun pro nás tehdy znamenal vrchol výzbroje, která tady byla, ovšem dneska už je to velmi zastaralý letadlo, protože pochází z 50. let. A dokonce tady ve Vodochodech se vyráběly MiG-21F v licenci, který se tady pak taky opravovali, ale tady se dělaly další verze. Těch 21 novějších byly Máčka, RK. Tady bylo provozní oddělení, kde vlastně se prováděl příjem, dá se říct vydání letounu zase k zákazníkovi, to znamená k armádě. A v tom vedlejším hangáru bylo kontrolní oddělení, kde vlastně se prováděly veškeré funkce, které souvisely s provozem MiG-21, včetně záletů našich. Tady v té houštině, jak vidíte, tu budovu schovanou, tak to bylo elektro. Za ní další budova, to bylo rádio, to znamená veškeré agregáty, které byly v 21, co se týká elektroradio vybavení, tak se upravovali zde. Ten hangár, který záru vyčuhuje, tak to je pro lakýrnickou výpravu, kde se vlastně prováděl kompletní nástřik letounu MiG-21. Takže tohle je motor M13, to je ta modernější verze, která se používá do letounu MiG-21. To je vlastně kompresor motoru, kde se nasává vzduch, který se postupně stlačuje. Jde to dál i statorový stupně a rotorový do spalovací komory, kde jsou plamence, že jo, tady se kerosín zapaloval plamenem a dál to hořelo přes rozváděcí, první a druhý, přes 2 stupně turbin, rotoru, no a přes difuzor, kde se zapalovala forsáž. To je čerpadlo NR22 a provádí se tady celé sežizování a předávací zkouška pro potřebu potom do letounu.
tlaku. Tady doopravdy se neudržel jen tak někdo. Za prvé to bylo nasazení na kvalitu, poměrně nasazení i na takovej zodpovědnost a dost tady byl režim. On tady byl takový polovojenský režim. Málo kdo to snášel. Přišel rok 89 a s ním se začaly rýsovat i velké změny pro MiG-21. Ty vyvrcholily vstupem České republiky do Severoatlantické aliance v 99. Když se potom v roce 2002 konal v Praze její vrcholný summit, ukázal se MiG-21 a příslušníci našeho stíhacího letectva v tom nejlepším světle. Piloti amerických F-16 nešetřili uznáním nad jejich uměním, zvlášť potom, co měli možnost zúčastnit se vývozních letů v dvoumístné verzi MiG-21. Někdo by možná řekl, že to byla labutí píseň 21. MiG-21 ale odchází na úrovni. Ano, je to stroj, který má za sebou 40 let služby v našem letectvu. Ale v našem letectvu končí proto, že se snažíme vidět dál. Chceme mít dál možnost a právo chránit své nebe. Nechceme být odkázáni jen na pomoc jiných. Takhle se s 21. loučí ti, kteří jí věnovali nesmazatelnou část svého života. Pro mě vlastně s koncem MiG-21 končí jedna obrovská éra, kdy se z letectva ztrácí poslední typ pocházející z východu. Zároveň z oblohy mizí krásný tvár toho typického delta křídla, to už taky asi nikdy znovu neuvidíme. A po lidské stránce, já jsem při této práci potkal generaci lidí, který jsem obdivoval. Lidi, kteří v tom dneska drží už jen to, že je to baví. Není to už o penězích a o ničem, je to čistě o tom profesním vztahu a to, že dělají práci, která je zajímá a baví. Doufám, že teda dál s jiným typem letadla ti lidi tam zůstanou. Končí naštěstí jenom letadlo. Pro mě to bude znamenat to, že je to letadlo, jaký už nikdy nebude. To bylo pro mě aero, který především si myslím, že bylo pro toho pilota. Nový letadla už jsou úplně o něčem jiným, nejsou o lítání, jsou o obsluze počítačů. A letí sami, když to ta 21, to je opravdu letadlo. Myslím si, že žádný jiný letadlo už nikdo nevyrobí, který by tomu člověku dalo tolik, jak tohle stojí. Perspektivu po skončení 21, no teď doufám, že konečně světýlko na konci tunelu v podobě Gripenu a vůbec vlastně nový letecký techniky, která tady vydrží dalších 30 let, doufám, taky stejně jako 21. No, že na tom bych chtěl určitě dosloužit. Moc se na to těším. Když vlastně budu muset opustit tenhle stroj, tak Gripen ji 100% nahradí. Určitě na výši. Jo, ještě se tak vrátit na rok, na dva. Je to dojímavý, tak dostat se ještě jednou do letounu, to jsem nevěděl, že se mi to podaří, aspoň si do toho sednout. Je to krásný pocit. Důchodci první letky 11. stíhacího leteckého pluku. Řád nastoupit podle předpovědi. První roj přímo podle velikosti. Nakonec. Podle velikosti, Pepo, jo? No to je jedno. Nastupte si, jak chcete. Podplukovník Mitana. Major Hrabal. Podplukovník Polcar. Major Sroka. Plukovník Budnický. Podplukovník Kocour. Podplukovník Konečný. Major Hofmann. Podplukovník Pavel. Plukovník Braburda. Podplukovník Vorač. Podplukovník Novák. Já vás vítám na území 211. taktické letky a jsou tady přítomní poslední piloti, kteří lítají v českém letectvu na letounu MiG-21. Podplukovník Borůvka. Major Svoboda. Major Bechně. Kapitán Kvítek. Kapitán Pospíšil. Kapitán Černý. Nadporučík Daněk. Major Kopáček. Kapitán. Kapitán Matula. Nadporučík M. Děkuji vám za pozvání první letky 11. stíhacího leteckého pluku a děkuji všem, kteří nás následovali v tomto létání na MiG-21. Děkujem. Končí velký příběh. Příběh napsaný životem, příběh, který by nemohl být napsán, nebýt jednoho stroje. A nebýt přibližně 2000 pilotů, kteří do něj usedli a plnili své povinnosti. Neplýtvejme sentimentem. Ten příběh končí dobře, a zůstávají po něm krásné vzpomínky. A na nás je, jestli napíšeme další, stejně velký a stejně krásný.
to tak. Ale byla to paráda. Ano, Maxičku. Hlavně, že ses mi vrátil. Partnerem pořadu je LOM Praha, státní podnik, tradiční opravce letecké techniky, výrobce letadlových pístových motorů, komunikačních systémů a simulačních zařízení.